Karel ještě spí. Za 5 minut bude zvonit budík. Tak mu zazvoním po 5 minut. Tragická exploze. Možná nebyla jenom nešťastná náhoda. Na nic se Sajderku nepřijde policie. Hrozně se mu chtělo umřít. Jaká tajemství ukrývají příbuzní mrtvého vědce? V posledních dnech se věnoval textaci světového patentování Luridia a referátu pro sympozium posluch. Často se hádali. Co jsem mu to řekl? Co jsi mu o nás řekl? Že se máme rádi. 4 v kruhu v pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.